Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu speciál, který bude dnes, tak jak jsem minulý týden slíbila, věnován Slovensku a politickému dění a přímo kvasu politickému i lidskému v nám tak blízké a drahé nám zemi. Já jsem si říkala, jak shrnout tu situaci tam, protože Události běží jak opřekot, a to všude, nejen na Slovensku samozřejmě. No a když jsem o tom přemýšlela a probírala se internetem a různými zprávami a články, tak jsem narazila na serveru bystricoviny.sk na článek na analýzu analytika Jána Baránka. A tuto analýzu si nyní přečteme a od ní se potom odrazíme dál a budeme se věnovat především tomu, co nás čeká v budoucnosti Již velice blízké, prakticky nás od ní dělí už jen pár hodin, a to je 17. listopad, kdy na Slovensku jsou plánovány protesty proti současné vládě Igora Matoviče, tak nejprve to schrnutí, analýza především minulého týdne na Slovensku. Ján Baránek, lepší žert by nevymyslel ani zápotocký. Článek vyšel 14. listopadu na serveru bystricoviny.sk. Analytik Ján Baránek opět trefně zhodnotil uplynulý týden na Slovensku. Nabízíme vám jeho další komentář. Málo kdo z nás si uvědomuje, že žijeme v bezprecedentní době. Není to tak dávno, tedy pár let, co jsem se s expremiérkou Ivetou Radičovou bavil o dobách, ve kterých žijeme, nebo o časech, ve kterých žijeme. Rozhovor byl o tom, že jsme generace, která nezažila válku, hladomor, pandemii, velkou živelnou pohromu. Dnes už to neplatí. Pokud tedy můžeme nazvat COVID pandémií, navíc všeobecně život ohrožující, ale přijměme tento postulát už jen proto, jelikož společnost se jim řídí. Krizová situace vyžaduje krizová řešení a krizová řešení by měli dělat buď krizoví manažeři nebo zkušení politici se zkušenými poradci. Naše už ani ne příliš mladá demokracie zatím toho schopná není. Jedna věc je, kdo vyhrál volby, druhá věc je, kdo koho poslouchá hlavně v krizi. V krizi se rodí velcí muži ale má to háček. V krizi se můžete i strapnit a ještě víc tehdy, když trapní už jste, ale vaše okolí vám říká opak a vy s nadšením ještě přidáváte. Celé by to bylo směšné, kdyby se to netýkalo celého národa. Podtitulek Zabřicho se musím popadat. Uplynulý týden jsme tady, jak jinak, měli ještě dozvuky celoplošné společenské hry na vojáky, tedy plošné celonárodní testování. Úspěch, jak jinak, který po nás budou opakovat. Například ho podle slov premiéra už realizují v Liverpoolu. Igor Matovič říká s přesvědčením a se zápalem a klamet. Často, i teď, v Liverpoolu totiž testují s použitím vícero druhů testovacích souprav a navíc opravdu dobrovolně. Čekali jsme, jak, kdo a co vymyslí po testování dál, ale to testování se mu zalíbilo, neboť ho vylepšil a vymyslel, že testovat by mohli bufetáři, knězi, kolotočáři, majitelé fitek, výčepníci, prodavači pečených kaštanů, daňoví úředníci v závorce, ale tady si nejsem až tak jistý. A tak dále. Řeknete si nesmysl, ale ne, jedenkrát za tři týdny si seženete zdravotníka, stát vám něco proplatí a jdete. K tomu proplácení zabřicho jsem se popadal smíchy, když Igor Matovič oznámil brigádujícím středoškolákům v prvním a druhém kole testování, že nedostanou nic. Za břicha se určitě popadají i oni. Za břicha se postupně budou popadat i další, kterým Igor Matovič něco slíbil. V průběhu týdne pokračovala i slovenská verze Apartheidu. Akorát jsme se nedělili na rasy, ale na testované a netestované. Propustkou k požitkům byl modrý papír velikosti asi A5 popsaný rukou, bez razítka, bez eánu, QR kódu, hologramu, zkrátka bez čehokoliv, co by tento dokument mohlo verifikovat. Navzdory tomu opět se děly věci, že jsem se musel chytat za břicho smíchy. Například bez modrého kusu papíru jste nedostali ošetření u lékaře. Nejvíc jsem se však nasmál, když jsem si přečetl, že důchodci nedostali na poště důchod, neboť neměli tento v uvozovkách papír života. Proč? No, protože jim samotný premiér řekl, aby se nechodili testovat, protože by mohli onemocnit. To, že musí zůstat doma a nepustí je ani na poštu, jim řekl trochu později. Až když je na tu poštu opravdu nepustili, lepší žert nevymyslel ani Zápotocký, když večer národu řekl, že změna peněz nebude, a byla hned druhý den ráno. Podtitulek Dvě dámy, dva pilíře, jedna otázka. Jelikož premiér a hlavně ministr obrany jsou nenahraditelní, sami si přerušili karanténu, kterou si sami naordinovali. Několika lidem to nešlo celkem do hlavy a brzy se ptali, zda by neměli v té karanténě být náhodou deset dní jako každý jiný. Neměli. Dostali výjimku od ministra vyhlášky. Naštěstí, premiér si totiž vzpomněl, že má zástupce, vícepremiéra Sulíka. To je ten, který ho dotáhl do politiky. Mimochodem Slovensko ti děkuje, Ríšo, a nenapadlo ho nic lepšího, než dát mu domácí úkol. Co na tom, že Sulík je někde v Arábii, ale letadlo mu právě neletělo. Úkol nesplnil, o to víc se však do sebe obuly, jak jinak samozřejmě přes média. Protože dnes se obyčejný slovák neskonale nudí a je třeba ho nějak zabavit. Přitom jsme se ještě dozvěděli, že Cigáníková je opoziční poslankyně, mimochodem, také ji nemám rád. Příliš hovoří a liberálně. Činili se i prezidentka s ombudsmankou, dvě dámy pilíře slovenské politiky a jistoty občana. Hledali recept, jak pomoci šikanovanému slovenskému občanovi. Teda já si to jen myslím, že hledali. Ale pokud ano, jestli na něj přijdou, někteří občané se možná zblázní, když už jsme u toho, Opravdu by mě zajímaly statistiky vývoje duševních chorob a sebevražd v době korony. Chtěl bych jenom vědět, zda mají pravdu ti strojvůdci, kteří tvrdí, že srážejí jaksi víc lidí na kolejích, než je zvykem. Ačkoliv jedno se nedá popřít to, že vás srazil vlak, neznamená, že jste neumřeli na covid. Zlé jazyky tvrdí, že až 1500 policistů se chystá od nového roku opustit řady policie. To nic, máme i vojenskou policii. Ta sice nemá dosah na civily, alespoň vždy to tak bylo, proto je vojenská, ale začaly vát nové větry. Například nasadíme je proti fašistům a zlodějům, neboť právě ti a jen ti se chystají zneužít Vítězný listopad. Pokud vám to něco připomíná, nic si z toho nedělejte. I mě, řekl to premiér. No a jelikož jsou to fašisti a zloději, použijeme proti nim všechno, co máme: vodní děla, bagry, psy. Koně, policii, zbíječky, polní kuchyni, galoše, zástavu cti, ale ponovu i vojenskou policii. Nevím, kolik vojenských policistů máme. 10, 12, možná víc, nevím. Ale předpokládám, že budou v prvním šiku, s největší pravděpodobností v rozporu se zákonem. Ale komu dnes jde o zákon, když účel, světí prostředky? Podtitulek Podezřelý premiér Když jsme ale už u té policie, tu je třeba pochválit opravdu. Zavírá hlava, nehlava, zavírá v uvozovkách nedotknutelné, kteří si mysleli, že tento stát je jejich a obyvatelé jsou jen jejich otroky, které je třeba trpět jen a jen proto, aby nedotknutelné legitimizovali. Stalo se to, čemu jsem opravdu nechtěl věřit. Najednou začalo fungovat padni komu padni. No, abych byl upřímný, ne zcela. Stále tady zůstala jedna skupina, která je nedotknutelná, má moc. Velkou. Možná budeme muset počkat na jiného premiéra, dokud si premiéra Neudělají oni. To druhé je zatím pravděpodobnější. Dalo by se popsat o uplynulém týdnu víc o tom, jak se státu vrátili dvě státní vyznamenání, například jedno od primářky Julie Horákové. Nějaká sabotérka je to, co nám to chce pokazit. Ačkoliv nám stále nevysvětlil, k čemu, stále nám premiér prodlužuje nouzový stav. Začíná to být podezřelé, až začínám mít pocit, že on ten nouzový stav potřebuje k něčemu jinému, než k tomu, co chce, abychom si mysleli my. Například k tomu, aby za krádež 12 klobás dostal zlodějíček deset let na tvrdo, slabý důvod, vím pokud vím, tak tam došlo k odsouzení člověka, který ukradl tři sušenky a skutečně asi na 12 let nebo ještě navíc. Je to podobné jako u nás při krádeži těch pěti rohlíků, tam bylo také několik let na tomu člověku bez milosti soudem uloženo. Na to, aby se zalíbil ministrovi Krajňákovi, ten se také zmiňoval o nouzovém stavu, ale to je jiná kategorie politika. Ten si z bojiště sem tam odskočí na úřad, ani se nepřevlékne tvář ošlehaná větry. Tomu se nedivím. Ani se nedivím, že se mu chce premiér zavděčit. Ano, je to asi tak. Problém je, že mnoho lidí se bojí otevřít pusu říct, že král je nahý, neboť taková anarchie a bezpráví v tomto státě ještě nebyla, ani za mečiara. Na závěr bych ale chtěl se ještě věnovat něčemu, co se mě obzvlášť dotýká a teď bez ironie. Mé církvy. Podtitulek Otcové biskupové, nebojte se. Jsme svědky toho, jak nám zavřeli kostely, jak nám omezují církevní svátky, jak chtěli, aby farnosti dělali testování na COVID. Kostely se neodvážili zavřít ani komunisti, ale dnes, když se můžete tlačit v autobuse, jsou kostely zavřené. Ateista si řekne, no a co? Ale pro věřícího kostel není jen místo, kam jde jednou do týdne. Je to pro něj místo sociální interakce, místo, kde si potvrzuje svou vnitřní integritu sám se sebou a se svým společenstvím, místo, kde se loučí se zesnulými, kde na ně vzpomíná, kde křtí nový život, kde se spojuje na celý život, ale hlavně, kde má interakci se svým bohem a svou ví, vý... Je toho tolik, že se to nedá popsat na krátkém prostoru a jen tak z hlavy. Kostel je pro nás symbolem a pevným bodem. Symbolem víry a pevným bodem, o který se opřeme, když je zle. Teď je zle a tento pevný bod nám sebrali, zavřeli ho. Tady je moje výčitka mým otcům biskupům. Už nemlčte. Nebojte se, Ježíš založil naši církev se slovy. Já ti říkám, ty jsi Petr, a na té skále si postavím církev a pekelné brány ji nepřemohou. Matouš 16:18. První římský biskup se ujal malé a slabé církve, která přežila a dnes je tady jako silná, i když mnohými ranami zízvená církev. Jste biskupové církve, jejíž věřící čekají na vaše slova a na otevření kostelů. Nejste tady k tomu, abyste vymýšleli, jak testovat na covid ve farnostech. To není ani vaše práce, ani vaše povinnost. Raďte se, jak v otevřených kostelích zabezpečit, aby se virus nešířil, ale neakceptujte to, že jsou zavřené. Nemluvím za sebe, ale za miliony věřících na Slovensku. Nedejte se zmást falešnými slovy, která neznamenají nic a v okamžiku, kdy zaznějí, už neplatí. Nelžu, podívejte se do nedávné minulosti. Věřím, že se najde mnoho věřících, kteří to malé riziko nákazy v kostele snesou raději než zavřený kostel. Otcové biskupové, vaší úlohou je péče i o duševní zdraví věřících. Jednejte tedy. Jednejte. Autonomně a samostatně Ježíš prvnímu biskupovi řekl, pekelné brány nás nepřemohou, dva tisíce let nás nepřemohly. Skoro dva tisíce let jsme kostely měli otevřené, teď je zavřeme? Vezmeme si na svědomí, že po téměř dvou tisících let jsme první generace, která toleruje zamčené kostely? Ne, já to netoleruji. Můj život je na to příliš krátký a nicotný. Kostely se otevřít dají, věřte tomu, a je na to i recept. Pokud ho neznáte, poradí vám lékaři. Otevřete kostely, otcové biskupové, nebojte se. No, vážení přátelé, co říci k tomu závěru a k těm výzvám? vůči katolické církvi. Dvě věci. Za prvé, katolická církev, jestli se nemýlím, to testování podporovala. A potom se tedy najednou nestačí divit, že pan Matovič nedodržel slovo a kostely nechal zavřené jako všechno ostatní. A za druhé, přece Stejný nárok na sociální vztahy, jako mají věřící, mají i všichni ostatní, kteří buď jsou ateisty, anebo jsou věřícími nějaké jiné církve. Takže jaké pak výjimky v tomto ohledu není vůbec nejhorší, když je sociální kontakt a jeho učení se znemožněno našim dětem, které nemohou do školy? Ale ani dospělí to nemusí dobře snášet, když jsou už prakticky tři čtvrtě roku. Pravda s letní přestávkou, uvržení mimo své pracovní kolektivy, na které byli zvyklí. Pravdou je, že je to na druhou stranu zase příležitost zblížit se v rámci rodiny a zejména se svými dětmi a začít je učit a komunikovat s nimi daleko více než dřív, takže může to nakonec přinést i velmi pozitivní ovoce. Nicméně, nejen věřící, ale všichni ostatní utrpěli tuto újmu, takže vyzývat k otevření pouze kostelů si myslím, že je sice hezké a bez pochyby legitimní, nicméně neřeší to problém celé společnosti. Na druhou stranu, ano, pokud by se biskupové ozvali a ta otázka se začala řešit na tomto fóru, tak to potom pomůže celé společnosti, protože s největší pravděpodobností by se nedalo obhájit to, že kostely, dejme tomu, jsou otevřené a jinam zase lidé chodit nemohou. Ke schrnutí dění minulého týdne které provedl pan Ján Baránek, si přidáme ze serveru bystricoviny.sk ještě tento článek. Ten je už ze 6. listopadu, ale rozhodně jeho obsah je alarmující. Armáda nedokáže vysvětlit, co se stalo s osobními údaji více než 3,6 milionů lidí z prvního kola testování. Vícero starostů a primátorů žádalo od armády. Které při celoplošném testování minulý víkend poskytly plnou součinnost i nad rámec zákonných povinností, aby jim poskytla analytické údaje o testovaných obyvatelích, které sbírala. Ministr obrany Jaroslav Naď to arrogantním způsobem odmítl a ačkoliv se později omluvil, armáda žádné údaje samozprávám neposkytla. Podtitulek. Armáda neposkytuje žádné analytické informace samozprávám. Bánsko-Bistrický primátor Ján Nosko se k tomu vyjádřil slovy. Vyvolává to obavy z toho, že jde víc o politické než odborné rozhodnutí. Armáda nám, statutárům samozpráv, odmítá dát sumární údaje z celoplošného testování v našich městech o našich občanech, což v této chvíli může vyvolávat pochybnosti o jejich relevantnosti. Zazněla i otázka, kdo vlastně vyhodnocuje celé testování archiv v papírové podobě do kterých se zapisovala jména adresy a telefony testovaných ještě v době samotného testování sbírala armáda. Podle ministra obrany Jaroslava Nadě by výsledky a všechny údaje, které armáda získala v době prvního kola testování, mělo zpracovávat Národní centrum zdravotnických informací a regionální úřady veřejného zdravotnictví. Mluvčí Národního centra zdravotnických informací Veronika Benadik. Však pro deník pravda uvedla, NZCI nespracovává osobní data občanů, která byla ručně, papírově zpracovaná pod vedením ministerstva obrany v době celoplošného testování. Podobně se vyjádřili i zástupci regionálních úřadů veřejného zdravotnictví. Z toho vyplývá, že minister obrany buď nemá všechny informace, nebo jednoduše neříká pravdu. Na opětovné otázky pravdy ministerstvo obrany neodpovídá. Vědělo. Až v pátek odpoledne ministr obrany, navzdory negativním vyjádřením, RUVZ ve svém statusu na sociální síti uvedl. Nuže, drazí přátelé, momentálně jsou k dispozici v jednotlivých RUVZ a jsou postupně nahazované do informačních systémů. Žádáme férovost i od médií, a nestrašení a klamání lidí. Stovky vojáků pomáhají lidem v RUVZ, aby byly údaje co nejdřív online. Taková je pravda. Podtitulek co s naschromážděnými osobními údaji zdravotního charakteru obyvatel. Už s přiznáním mluvčí ministra obrany, že při ztrátě negativního covid certifikátu vám nikdo nevydá duplikát, jak je to běžné při ztrátě jiných dokladů, bylo zřejmé, že neexistuje žádná centrální databáze vydaných certifikátů. Přitom ty od občanů podle sporné vyhlášky UVZ mohou požadovat k nahlédnutí zaměstnavatelé, obchodníci či vedoucí provozů nebo policie ani tento rozpor dodnes nikdo relevantně nevysvětlil. Existují diametrálně odlišná stanoviska právníků, což znejistuje občany. Stát vytváří na ně nepřiměřený nátlak, vedoucí k co největší účasti, současně spojený s falešnou v uvozovkách propustkou na svobodu, kterou má představovat negativní COVID certifikát. Vypadá to tak, že osobní údaje.

ze kterých 38 359 bylo pozitivně testovaných antigenními testy, leží kde si na ministerstvu obrany nebo v generálním štábu. Nikdo je dosud neanalizoval a ačkoliv výsledky prvního kola nebyly vyhodnoceny odborníky, vláda s ústředním krizovým štábem už v pondělí rozhodli, že druhé kolo se bude konat ve 45 okresech, kde podíl pozitivně testovaných překročil hranici žádná celá sedm desetin procenta. Navzdory tomu, že více do starostům nebo primátorům neseděla globální čísla za okresy zveřejněná armádou, nikdo ze státních představitelů se ani neunavoval jim to vysvětlit nebo vyvrátit jejich podezření, že se nepracuje s relevantními údaji. Potom vyvstává otázka, k čemu se vlastně koná opakované testování ve vybraných okresech, když nejsou k dispozici žádná relevantní data z prvního kola a jak se opět naloží s osobními údaji účastníků druhého kola, je v demokratickém státě Evropské unie normální, aby osobní údaje zdravotního charakteru milionů obyvatel držela armáda? Proč na základě dosud známých skutečností nekoná úřad na ochranu osobních údajů, který už na počátku namítal nesoulad vyhlášky UVZ se zákonem, proč prezidentka Slovenské republiky, která měla vážné výhrady k nepřipravenosti prvního kola celoplošného testování, či k hrozbě sankcí pro ty, kteří se této akce nezúčastní, najednou je všechno v pořádku? těch nezodpovězených právních otázek, které zůstaly i před druhým kolem, zůstává stále dost na to, aby hrozící spory po skončení celoplošného testování měly soudní a možná i trestně právní dohru. Kví bono. Touto otázkou článek ze 6. listopadu končí. Tak Takovéto bezpráví se děje na Slovensku, ono se mimochodem děje i u nás, k tomu se ještě dostaneme v pořadu letem světem internetem, jenom jsme prozatím nedospěli. Do stádia celoplošného testování, ale jinak se u nás také chystají testovat, jak šílení. Berou to jinak, berou to po oborech. Teď se testuje v domovech důchodců a jsou testováni zdravotníci a velmi začínají hrozit učitelům a žákům, že je budou také testovat, to je jenom na okraji. A teď se pojďme podívat na to, co se děje na Slovensku právě teď, kdy se blíží 17. listopad, na nějž několik skupin ohlásilo protesty proti vládě Igora Matoviče a mezi těmito skupinami je i parlamentní strana Smer SD. A takto na ohlášené protesty reaguje vláda. Mikulec, nechoďte na protesty, chystají se tam i lidé se zbraněmi. Policejní prezident Petr Kovařík připomněl, že v době nouzového stavu je za útok na veřejného činitele trest 12 až 25 let vězení. Organizátoři úterních schromáždění nechtějí vyjádřit názor, ale poprat se, ničit majetek a narušovat veřejný pořádek. Na tiskové konferenci to dnes řekl ministr vnitra Roman Mikulec za Olano. Zároveň vyzval občany a opoziční politiky, aby se na schromáždění, aby se schromáždění nezúčastnili. Koronavirus si nevybírá a opravdu může napadnout každého, takže skončí v nemocnici, uvedl. Ministr vnitra zároveň zdůraznil, že v první vlně pandemie koronaviru byl nouzový stav vyhlášen už při 16 pozitivně testovaných osobách. Jeho účelem je přitom zabezpečit, aby nedošlo ke kolapsu zdravotnictví. Jen za minulý týden nám zemřelo 160 lidí, řekl Mikulec a dodal, že nouzový stav a omezení pohybu si žádali samotní Zdravotníci, kdo podněcuje k účasti na schromážděních, pošlapává podle šéfa rezortu vnitra odkaz 17. listopadu. Demokracie není anarchie, demokracie je o tom, že platí pravidla, uvedl. Minister doplnil, že při momentálním zákazu schromažďování by se nemělo uskutečnit žádné setkání, na kterém by bylo více než šest osob. V úterý 17. listopadu se má v Bratislavě konat další protest proti omezením souvisícím s koronavirem. Podle organizátorů, kteří o tom informovali na sociální síti, má začít v 15 hodin na Bratislavském hlavním nádraží. Účast na protestu potvrdili i představitelé opoziční strany SMER, SD. Pokud lidé nesouhlasí s vládnutím Igora Matoviče, měli by 17. listopadu přijít a vyslovit svůj názor pokojným a demokratickým způsobem, aby nedali Matovičovi důvod k dalšímu brutálnímu zásahu, uvedli představitelé Smeru SD ve videu na sociální síti. Další zpráva. Minister Nať vyhrožuje Slovákům nasazením vojenské policie v době avizovaného protestu 17. listopadu. Minister obrany Jaroslav Nať vyhrožuje občanům Slovenské republiky nasazením ozbrojených sil respektive vojenské policie. Takovýmto svalnatým prohlášením a osobní demonstrací síly chce vojenskou policii zneužít v době avizovaného protestu proti současné vládě a navíc v památný den něžné revoluce 17. listopadu. Slovenská národní strana upozorňuje na jasnou dikci zákona, kdy, kde, kým a proti komu mohou být příslušníci vojenské policie nasazeni. Policejní složky slovenské republiky mají dostatečné Personální a materiální kapacity na to, aby případná narušení veřejného pořádku dokázali zvládnout. Bývalý ministr obrany Petr Gajdoš v této souvislosti uvedl: V historii Slovenské republiky neznám případ, kdyby vláda proti vlastním občanům represivně nasadila příslušníky rezortu obrany, vojáky. Dokonce ani v roce 1989 nebyly nasazeni proti obyvatelstvu příslušníci ČSLA. Pokud by takovýto návrh dal svého času, Čilský diktátor Pinochet asi by se žádný demokratický občan nedivil, ale celkem určitě by ho odsoudil. Když takovýto návrh zazní na jednání vlády Slovenské republiky, je to nespochybnitelný důkaz toho, že na Slovensku se děje něco vážného, něco, co dalece. A bezprecedentně přesahuje základní principy demokracie a právního státu. Je to vojenskou terminologií řečeno poplach který se bytostně dotýká jakéhokoliv občana státu. Je to vizitka toho, že zemi řídí buď absolutně neznalí amatéři, nebo, což je ještě horší, začínají se projevovat nedemokratické a totalitní mocenské maníry členů vlády. Nasazení vojáků proti vlastním občanům je varovný signál jak pro nás, tak i pro Evropu a svět, že na Slovensku se nad demokracií Černá opona a začíná totalitní diktát ministrů a premiéra, kterým zachutnala moc. Bude nepochybně zajímavé, jak se k této situaci a manifestaci síly postaví prezidentský palác. Zatím je ticho. A jak se dozvídáme ze serveru pikuscapital.sk, tak plukovník generálního štábu vyzval vojáky. Prosí je o toto. Veřejná výzva slovenským vojákům od plukovníka generálního štábu ve výslužbě Petra Švece. Vojáci, poddůstojníci, praporčíci, důstojníci všech druhů ozbrojených sil Slovenské republiky, obracím se na vás jako vysoký důstojník dnes ve výslužbě, který se už v roce 1989 nebojácně vyslovil za vytvoření slovenských vojenských útvarů na území Slovenska který v roce 1990 otevřeně a odvážně inicioval potřebu vzniku slovenské armády jako základního pilíře suverenity státotvorného národa. I tehdy jsem se obrátil na odvážné a statečné vojáky. Zdvihlo se hnutí. V roce 1992 jsem byl zvolen poslancem sněmovny lidu federálního schromáždění ČSFR jako zástupce. Aktivních vojáků a tak dále. Kolegové v uniformě, dnes jsme svědky zneužívání moci ústavními činiteli naší vlasti kteří v rozporu s ústavou Slovenské republiky a platnými zákony obírají o ústavní práva svobodné občany, kteří mají právo dělat cokoliv, co jim nezakazuje zákon. Nejvyšším je ústava Slovenské republiky s neodňatelným právem na schromažďování, které nám může být odebráno jen v době válečného stavu a války. Tyto nebyly vyhlášeny a na jejich vyhlášení prezidentem nejsou splněny zákonné podmínky. Jsme svědky něčeho mnohem horšího, kdy v souladu s definicí státního terorismu, kterým je použití násilí státní moci proti civilnímu obyvatelstvu na prosazení politických cílů, vláda páchá státní terorismus. Napáchání státního terorismu ve fyzické formě chce podle vyjádření Ministra obrany vláda protiprávně zneužít část vás, vojáků a ozbrojených sil vojenskou policii. Nikdy v historii Slovenska se nestalo, aby byli vojáci zneužiti proti civilnímu obyvatelstvu ani v době nejhorší totality. Chci vám připomenout slova vaší vlastní přísahy, na které formulování, na jejímž formulování jsem se v roce 1992 podílel. Slibuji, že budu věrný Slovenské republice. Nemáte být věrni ani ministrovi ani vládě, ani premiérovi, ani prezidentovi, ale výlučně Slovenské republice, kterou tvoříme my, její svobodní občané. Máme právo dělat všechno, co nám nezakazuje zákon, především ústava. Podle přísahy máte být připraveni bránit svobodu, nezávislost, územní celistvost a nedotknutelnost hranic. Jako vojáci nejste povinni, ba nemáte právo prosazovat protiústavu, Stavní přání vládců proti občanským svobodám. Naopak, jste povinni bránit svobodu. Svobodným občanům zůstává právo na schromažďování v nouzovém stavu. Nedejte se zmílit odstavcem 2 paragrafu 4 zákona 321 lomeno 2002, na kterém jsem se osobně jako zástupce náčelníka generálního štábu podílel. Z odstavce 2 vyplývá povinnost ozbrojených sil podílet se na plnění úkolů v době nouzového stavu s podmínkou, že přitom budou ohroženy živé a zdraví osob. Ani tato dikce vám, jako vojákům, zodpovědným za obranu státu před vnějším ohrožením, nedovoluje dotknout se civilní osoby bez jejího výslovného souhlasu. Pokud se svobodný občan rozhodne zúčastnit protestního schromáždění, tak tím explicitně vyjadřuje svůj svobodný postoj, že se necítí ohrožen na svém životě a zdraví. Může mu být jedno, co si o ohrožení jeho zdraví myslí vláda nebo její předseda. Ti svobodní občané, kteří se cítí ohroženi na zdraví nebo životě, mají právo a povinnost vůči sobě, aby se takovému ohrožení nevystavovali a místu schromáždění se vyhli. To platí i pro občany v uniformě. Jako absolvent prestižních vojenských a obraných akademií vás nebudu vyzývat k rebelii proti vládě a legitimním ústavním činitelům ani proti současnému ministrovi obrany, i když mám vůbec činím zásadní výhrady. Navzdory tomu, že ministr překročil všechny červené čáry a vás, vojáky, už zneužil, jako expert a jeden z vás jsem povinen upozornit, že máte právo odmítnout předepsaným způsobem splnění takovéhoto rozkazu. Nebo takového rozkazu, kterým by vás nutili ke spáchání trestních činů, porušení ústavy nebo překročení dikce přísahy. V praxi to může znamenat, že splníte rozkaz podílet se na akci v určeném místě, ale za žádnou cenu se nedotknete svobodných civilních občanů. Čili zůstanete věrni Slovenské republice v souladu s přísahou a nebudete věrni protiprávním a protiústavním přáním ministra ani premiéra. Vytvoření kordonu ochránců svobody a ústavy od vás lid neočekává. Jste z lidu, i jste jedněmi z nás. Může tam být váš otec, bratr, sestra, nedejte se zneužít. Uvědomte si, že jednou bude tato vláda skládat účty za zločiny a státní terorismus. V jeho špáchání pokračuje navzdory vlastním přičiněním získaným důkazům o bezvýznamné úrovni infikovanosti i důkazům o v uvozovkách nebezpečnosti viru porovnatelného s běžnou chřipkou. Představitelé režimu jednou ponesou zodpovědnost za zničení ekonomiky, za sociální kolaps, který už způsobili. Potom budou hledat vyníky, na které budou chtít svá zvěrstva svalit se vtáhnout do jejich zbabělé špinavé hry. Oni budou mít za sebou miliony na zaplacení právníků, z vašich platů si to nebudete moci dovolit. Apeluji na vás, buďte stateční, tedy v první řadě profesionální. Prostudujte si příslušné zákony, Pochopte vaše poslání, pokuste se porozumět pojmům, nedejte se vmanipulovat do protiústavních činů přehnanou iniciativou připlnění zpochybnitelných rozkazů. Očekávám podporu této výzvy tou částí vojáků v záloze a ve výslužbě, kteří už v minulosti dokázali projevit statečnost a nedali se zneužít proti svému lidu. Podpora tohoto prohlášení odvážnými vojáky, ale i policisty v aktivní službě bude vítaná. Diskrétnost je garantovaná. Podpůrný e-mail s uvedením dosažené hodnosti, titulu, jména a příjmení může každý s případným komentářem poslat na adresu stateční vojáci protonmail.com Už v momentě publikování stojí za výzvou množství vojáků a v záloze a ve výslužbě, jejich jména zveřejním jen s jejich výslovným souhlasem v e-mailu. Nelekl jsem se jako kapitán šovinistického ministra před 30 lety. Otevřený list který jsem publikoval v blozích. Nezlekněme se ani současných vládců, kteří nám unesli svobodu a chovají se k svobodným občanům jako k podaným. Za zbor zodpovědných vojáků v záloze a ve výslužbě iniciátor vzniku slovenské armády inženýr Petr Švec, PSC, RCDS, PLK, Gošuto, VV. A nemlčí ani bývalý člen útvaru zvláštního určení, který vyzval své bývalé kolegy, aby se nenechali zneužít. Tento článek najdete na hlavních zprávách dnešních. Bývalý člen útvaru zvláštního určení Ernest Nadin, nebo Nať asi tedy, napsal výzvu pro své bývalé kolegy sloužící v policejním sboru, aby se nenechali zneužít a odmítli splnit rozkazy, které jsou v rozporu s ústavou. Hlavně článkem 32. Zákonem jsou přesně stanovené důvody, kdy mají právo rozkaz odmítnout podtitulek výzva mým bývalým kolegům blíží se 17. listopad 2020 a spolu s ním i chystané protesty to že se ty protesty uskuteční o tom není nejmenších pochyb stačí pokud člověk sleduje sociální sítě a vidí, jak ze dne na den roste odpor proti současné vládě, proti její totální neschopnosti spravovat a řídit společnost, mě osobně jako člověka s právnickým vzděláním nejvíc mrzí, že se kolosálním způsobem porušuje ústava Slovenské republiky a dokonce nařízení vlády jsou v rozporu se slovenským právním pořádkem. Už v římském právu platí těla zásada, že z bezpráví nemůže vzniknout právo. Ex in jura jus non oritur. A tato zásada platí dodnes. Pokud se společnost přestane řídit právem a zákony nastupuje anarchie, a to už je jen krok od občanských nepokojů. A právě proto bych chtěl touto cestou vyzvat všechny příslušníky PZSR, jakož i ostatní ozbrojené složky, které se vláda Slovenské republiky chystá nasadit proti svým občanům, aby se nenechali zneužít. Vím, že budete pod jednotným velením a budete jen plnit něčí rozkazy, ale i rozkaz je možné odmítnout a jsou na to opět zákonem přesně stanovené. Důvody, kdy máte právo rozkaz odmítnout. Vím i to, že vaši nadřízení vám budou tvrdit, že protiprávní činnost vykonávají protestující občané. Prosím, dřív, než si natáhnete protiúderový komplet a nafasujete štítly, obušky a slzáky, si pozorně přečtěte článek 32 Ústavy Slovenské republiky a zamyslete se nad ním. Tomu, abyste věděli posoudit, tedy uměli posoudit, jak se máme zachovat a co je správné, potřebujete jen dvě základní věci. Za prvé přirozenou inteligenci a za druhé dostatek právního vědomí. Nepochybuji, že drtivá většina z vás tyto atributy splňuje. Prosím, nikdy nezapomeňte a mějte na paměti, že násilí plodí jen násilí. Uvidíme se v úterý. Magistr Nať Ernest. Tak doufejme, že tato prohlášení se dostanou až k vojákům, tedy k příslušníkům vojenské policie na Slovensku a také ke členům policejního sboru, čili přímo k policistům a že se podle nich zachovají. Ještě upozorním, to nebudu číst, protože je to velice dlouhé, na článek na hlavních zprávách, který vyšel dnes a jeho titulek zní Advokát Čarnogurský mladší radí, jak postupovat v v případě pokuty nebo zatčení na protestu 17. listopadu. Advokát Ján Čarnogurský mladší ve statusu o protestu avizovaném na 17. listopad píše, že z jeho pohledu jde o podporu ochrany lidských práv, které narušuje vláda, která narušuje vláda v čele s premiérem Igorem Matovičem. To si když tak se na to můžeme podívat třeba zítra. A teď, vážení přátelé, to hlavní. Jít či nejít na protest? Je to opravdu otázka zapeklitá, protože na jedné straně situace na Slovensku se dostala už do takového stavu, že bezpráví, které se tam děje, lze bez uzardění nazvat fašistickým terorem. Na druhou stranu ten den, který je pro občanské vyjádření nesouhlasu vybrán jednem, nejen podle mého názoru velice, ale velice nešťastným. A to proto, že s tímto dnem se pojí prakticky jenom výlučně samé nepříznivé události, které se staly v minulosti. Takže Tímto dnem protestující, aniž si to uvědomují, vplouvají do určité matrice, jejíž obsah je spíš nepříznivý než příznivý. K tomu si teď přečteme článek z blogu orákl 911 blog.wordpress.com. Příspěvek napsal. Bloger, který si říká Popolvár 67. Matrice 17. listopadu. 17. listopadu jsou plánovány rozsáhlé protesty proti vládě Igora Matoviče a šikaně obyvatelstva v podání UVZ pod vedením Mikase. Podpořit tyto protesty nebo ne? Dřív, než nám na to odpověď, musíme si vysvětlit, co je to matrice. Naše budoucnost je určovaná naším jednáním v minulosti a aktuální přítomnosti. Každé jednání jde podle určitého plánu, scénáře, tak jako budování domu. Plán a podle plánu přípravné práce, přípojky, základy, hrubá stavba. A tak dále, až do finální podoby domu. Pokud se držíme plánu, tak postavíme dům, který jsme si my sami tímto plánem vybrali. Zda půjdeme podle tohoto plánu, konkrétního plánu výstavby domu, rozhoduje to, jaký architektonický návrh si vybereme. Těch plánů možných domů je mnoho. Ale jelikož jsou zjevné a hmatatelné, viditelně prezentované, tak se dokážeme rozhodnout, co chceme a to v budoucnosti i dostaneme, pokud dobře kontrolujeme stavební firmu a tak dále. Pro lepší představu, co je to matrice, si pomůžeme i slovem scénář, například scénář filmu. Pokud se rozhodneme si ten, který film Pozrieť, takže pokud se rozhodneme podívat na ten, který film, tak děj filmu je předem dán scénářem, podle kterého byl natočen. A jestli už budeme jen pasivními diváky, nebo se budeme vcitovat, stotožňovat z hrdiny, emočně se vžívat do děje, ten film tak či tak skončí podle dopředu daného scénáře. Máme filmy, scénáře, které končí dramaticky, často s Marem, smrtí hrdinů, a když se díváme na takovéto filmy, tak to v nás zanechává dlouhodobě trpkost, smutek, touhu ten nešťastný konec změnit, natočit to jinak. A jsou filmové scénáře, které končí šťastným koncem a ten pocit štěstí si odnáší i divák. Ale matrice se v průběhu dějin opakují. Tady je přímo napsáno, že mají zvyk se v průběhu dějin opakovat. Znovu se vynořují, tak jako remake některých úspěšných filmů, scénářů. Nový herci, nové kulisy, časový rámec, ale scénář je. Ten samý. Pokud jsme pozornými diváky, tak dokážeme už podle několika typických poznávacích znaků děje filmového scénáře, podle ladění filmu, hned na začátku určit, jak se to celé bude odvíjet, zda to skončí happy endem, nebo budeme zase na konci plakat. A takovou matricí je i 17. listopad. Tato matrice byla založená, respektive jejím prvním často připomínaným projevem jeden studentstva, to je 17. listopad 1939. Ten den 17. listopadu 1939 bylo v Praze po protinacistické demonstraci popraveno devět studentů a tisíce dalších bylo posláno do koncentračního tábora Sachsenhausen. Následně byly zavřeny všechny vysoké školy v Čechách, to znamená, bylo národu odepřeno právo na vyšší vzdělání protinacistický protest, zásah nacistických mocenských složek, výsledek popravy, deportace, likvidace vysokého školství. Dalším významným projevem této matrice 17. listopadu je den 1989 začátek tzv. Sametové revoluce. Komu přinesla Samet a komu tvrdou záplatu nebo dokonce holou řiť, to asi víme všichni. Proti komunistický protest, zásah policejních složek vyvolal ještě větší odpor obyvatelstva proti Tehdejší vládní moci, výsledek, rozpad bývalého Československa a celková destrukce jak České, tak i Slovenské republiky, kde to směřuje už k otevřenému, neskrývanému fašismu a pošlapávání nejen práv, ale i lidské důstojnosti člověka. Toto jsme chtěli? Samozřejmě, že ne ale přivolali jsme to. Matrice 17. listopadu je vysoce destrukční matricí, která nekončí happy endem, ale zanechává smutek, trpkou pachuť nešťastného konce, zvlášť tehdy, pokud je to opětovně protest proti. Matovičova vláda se plně vepsala do matrice 17. listopadu, jak použitím násilí proti demonstrantům 17. října v Bratislavě, v závodce navíc i symbolicky to malé děcko zásahem vodního děla smetené z náručí rodiče je symbolem smetení budoucnosti Slovenska tak i výhrůškou opětovného použití policejního násilí se zlověstnou Matovičovou výhrůškou, že to vyčistí od podlahy. Co tento na 17. listopadu 2020 plánovaný protest proti tentokrát přinese? Školy už Matovičova vláda zavřela nejen vysoké, ale i střední a školákům i celému národu nasadila i roušky, to jest náhubky. Drž hubu a krok. To bylo to celoplošné testování. Negativní dopad v sociálně-ekonomické i zdravotní oblasti to už má. A to ještě ani protesty proti, zase s důrazem na to proti, nezačaly. Rozpadne se Slovensko, o likvidaci jeho státnosti se už mluví otevřeně. Bude to i likvidace Slovenska jako takového, neboť všichni, kteří se chystají na protesty v úterý 17.11., i ti, kteří to organizují, jdou pod hesly proti to jest na destruktivní energii matrice 17. listopadu. Plánované demonstrace Ultras, Slovanu a dalších organizátorů jsou také proti aktuální vládě. Tak jako i v roce 1989. Energetické nabíjení této destruktivní matrice skrze protivládní emoce a hesla bude také zabezpečeno. Možná je i nějaká sakrální oběť, ale student Šmít. Čím masovější a protivládně emotivnější bude, nebo spíš emotivněji, Naladěná bude tato demonstrace, tím destruktivnější vliv na Slovensko bude mít. Jak se vyhnout tomu destrukčnímu vlivu této matrice 17. listopadu, pokud tyto protesty už není možné zastavit? A navíc, když celá opozice ohlásila svou účast na nich a jejich podporu, Akorát směr nepodpoří přímo tyto protivládní demonstrace To, co jasně vícekrát zdůraznil na několika tiskovkách. Oni budou mít vlastní akci. Proces, který není možné zastavit, se dá ovládnout, pokud se mu postavíte do čela. V tomto případě to neplatí, protože mu jen přidáme na destruktivní síle báhou své energie a energie svých sympatizantů. Tomuto procesu proti se nesvobodně postavit do čela, tento proces je třeba překrýt jiným procesem. Možné je řešením to, že SMER bude mít vlastní akci, avšak, aby to nebyla v úvodovkách vlastní akce a v podstatě ta samá, tak to musí být akce ne proti, ale pro nebo za. Za sociálně a právně spravedlivý slovenský stát. Žádné proti, Žádná protivládní hesla, ale hesla a transparenty za. Za to, co chceme, ne proti tomu, co nechceme, nebo to dopadne ještě hůř než na Ukrajině. Ti, kteří směr nemusí v uvozovkách Lebo Fico, tak skrze ostatní skupiny, ale jedině za podmínky, že to budou demonstrace, ne protest, ale demonstrace, možná ještě lepší by bylo manifestace použít slovo manifestace za za sociálně a právně Spravedlivý slovenský stát, pokud by se to zvrhlo naproti, okamžitě odejít a především klidně nenechat se vyprovokovat k potičkám s policií, okamžitě identifikovat a eliminovat provokatéry a filmovat je a okamžitě zveřejňovat na sociálních sítích a zasílat právníkům. Mít pod kontrolou okolní budovy především střechy podezřele otevřená okna a odemčené východy na střechy okamžitě uzamknout a přivolat policii s udáním podezření na přítomnost ostřelovačů, takže ne otevřená okna, ale podezřelé otevřené a odemčené východy na střechy, okamžitě zamknout a přivolat policisty s udáním podezření na přítomnost ostřelovačů. Ti, kteří nechtějí a nemohou riskovat, mohou svou podporu zachování Slovenska demonstrovat takto, ať z každého domu, bytu, kanceláře, auta zní slovenská hymna v plném znění. Teď je tady odkaz a je to odkaz na slovenskou hymnu v podání rokové skupiny Metalinda. Je třeba říci, že se jim to opravdu povedlo té Metalindě, takže. Tato verze hymny určitě je důstojná a zároveň má v sobě takovou tu správnou dávku bojovnosti, nikoli nějakého nepříčetného vzteku, ale bojovnosti, která je třeba, pokud se člověk brání zlu. Dál tady autor cituje část textu slovenské hymny. Nedáme si ju tu našu krajinu v boji, bratia, zvítězíme. Nedáme si ju tu našu krajinu, boh nám žehnaj, pokým tu jsme. Avšak naši předkové moudře říkali, pomoz si člověče a i pán Bůh ti pomůže. A komu pán Bůh, tomu i všichni svatí. A jak si člověče máš pomoct, aby ti i pán Bůh pomohl? teď k 17. listopadu 2020 stačí, pokud za prvé budeš ignorovat všechny protesty proti a zúčastníš se jen těch demonstrací, které budou pro nebo za za sociálně a právně spravedlivý slovenský stát, za skutečnou svobodu, za důstojný život, za právo svobodně dýchat a podobně a přineseš si tam transparenty v tomto duchu. Za druhé, pustíš do éteru slovenskou hymnu 17.11. v 15.00 s okén příbytku z aut a podobně. Za třetí, alespoň v kruhu rodiny si tuto slovenskou hymnu a další výše uvedenou píseň 17.11. v 15.00 pustíš a procítíš. A ještě závěr tohoto článku. Oni se chystají utopit v krvi protivládní protesty. Ty nesmí být. A pokud už se rozhodli tam lidé jít, tak ať je to pro. Umíte si představit, jak to bude vnímáno, pokud brutálně rozeženou demonstrace za sociálně a právně spravedlivý stát? tak vážení přátelé, bohužel si to představit dokážeme, protože známe své paprnhajmské a pan Matovič a spol se odhalili již dostatečně. Nicméně v této situaci, tak jak to vypadá, tak protesty na Slovensku budou, tak pokud už je to tak, jak to je, tak rozhodně je nutné Alespoň tímto způsobem se pokusit tu matrici, ten program, také by se to dalo nazvat, který působí proti Slovákům a de facto proti nám všem, tak ho obrátit buď ku prospěchu demonstrujících, anebo alespoň ho zneutralizovat. Vážení a milí přátelé slovenští, je samozřejmě na vás, zda se rozhodnete na ty akce jít nebo nejít. Chápu, že to rozhodnutí je velice těžké, protože není možné do nekonečna si nechat šlapat po hlavě, jenom protože by to mohlo být ještě horší, tak nechávat salámovou metodou se v podstatě dovést do toho koncentráku. Víte, jak to bylo s těmi židy nejprve na nákladáky a někam odjeli a pořád si říkali, to bude dobré, jenom je moc nerozčilujte, ať to není ještě horší, vždyť se nám nic nestane, někam jenom nás vezou tam a tam a tam nějakou dobu přečkáme. Potom už byli v dobytčátcích, také nic neudělali, no a potom už někde v osvěti mi se to dělilo na ty, kteří šli do plynu rovnou a na ty, kteří šli do koncentráku dočasně být použiti jako pracovní síly. S naprosto nejistou budoucností, takže není možné do nekonečna nic nedělat. Na druhou stranu nemohlo být vybráno horší datum k vyjádření toho, kam se chce Slovensko ubírat. A je pravda, že protesty nemají smysl. Je potřeba formulovat, co Slováci chtějí, nebo co my chceme jako Česká republika, kam chceme jít jakých cílů chceme dosáhnout, ale to datum je skutečně tak nešťastné, s tak negativním nábojem, má tak negativní náboj, že já osobně, pokud vás zajímá můj názor a jak bych se k tomu stavěla já, kdyby se něco podobného chystalo, naštěstí nevím o ničem, podobném, co by se chystalo u nás v České republice, ale kdyby se chystalo něco podobného, tak já bych nešla poněvadž ta matrice je zlověstná. A je zlověstná nejen událostmi roku 1939 a 89, je tam toho mnohem víc. My si teď dáme písničku a potom budeme pokračovat letem světem internetem a k tomu, co všechno je obsaženo v té matrici 17. listopadu to vám řeknu na začátku letem světem. To se konec konců týká nás všech a vůbec celá ta situace velmi bolestná. Na Slovensku se týká nás všech. Měli jsme tady společný stát a Slováci jsou skutečně našimi dvojčaty, nejen bratry a sestrami. Navíc to, co se děje tam, můžeme s krátkým časovým odstupem očekávat i u nás. Takže, milí Slováci a milé Slovenky, jsme s vámi, myslíme na vás, držíme všechny pěsti také u nás můžeme zahrát slovenskou hymnu nebo klidně můžeme zahrát československou hymnu a budeme držet palce, aby se to všechno odehrálo v klidu. Tak pustíme si písničku, samozřejmě slovenskou, a potom letem světem internetem, kde ještě nadění na Slovensku navážeme.